Dobrý den. Dnes zjistíte, jestli je Stardance sexistická homofobní prasárna nebo vrchol národní kultury. Tohle jsou události Luďka Staňka bez Luďka Staňka, kde my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Ještě jednou dobrý den, já jsem Libor Macháček a jsem tady místo Luďka Staňka, protože Luděk má covid. A protože jsem ten, kdo mu ho předal, tak podle nástupnického práva jsem tady dneska já, Libor Macháček. Takže král je mrtev a žije SPD. Americké rodiče pobouřili satanisté. Chtějí na základní škole otevřít odpolední kroužek. Ale takový pěkný satanistický kroužek může být pro děcka přínosný. Naučit se kreslení pentagramu, vyvolávání Belzebuba a jak zužitkovat jehněčí lebku je přesně to, co v postapokalyptickém světě se bude každému hodit. Poslední přeživší budou zabíjet kvůli jídlu, palivu a drogám utišujícím bolest a nahánět hruzu je v takovém světě k nezaplacení. Reálně, pokud své dítě skutečně milujete, v tuto chvíli z něj vychováváte toho nejděsivějšího démona, co si dokážete představit a zvyšujete tak jeho šance na budoucí přežití. Od ledna vojákům ubude zdravotních prohlídek. Armáda se chce otevřít i lidem s protézou končetiny. Ano, armáda má problém s odlivem rekrutů a tak to zkouší všemi směry. Jak jsme tady už pokryli, zkouší získat mladé skrz Instagram a nyní i handicapované skrz inkluzi. Protože i vozíčkářka přece udrží menší raketomet a kdo by chtěl Kaťuši řídit, když se jí můžete stát? Otevřel zprávu a převzal rozhodnutí. Ševčík již není děkanem fakulty, na škole bude ale působit dál. Ano, Vysoká škola ekonomická se Ševčíka jen tak nezbaví. Akorát už z něho nebude děkan, ale bude tam jen strašit. Něco jako ufňukaná Uršula v Bradavicích. Akorát Miroslav u toho bude podstatně víc sexy. Advent už opravdu skoro finišuje. A pro mě osobně je to hlavně období klasických českých tradic. A největší česká tradice samozřejmě je hádat se o něčem, na čem absolutně nezáleží. Říkáte si, kdo sakra může vidět problém i na něčem takovém? Teda samozřejmě kromě Tatiany Drexler, protože u samby se ti nožičky musí hýbat trošku ináč. Stardance je na první pohled docela nevinná show, která se vám nemusí líbit, ale asi nikoho extra nevytáčí. Samozřejmě pokud Marek Eben nezačne rozjíždět svoji one-man show. Já jsem se narodil 18. prosince, takže mám od té doby slabost pro osnáctky. Proč se nesmějete? Za to může mít tu. Tenhle pořad je pro českou náturu absolutně ideální. U jakého jiného pořadu může moje babička sledovat vrcholovou sportovkyni a řvát na obrazovku? Co ty nohy pro boha? Teď se ale kontroverze ohledně vlajkového pořadu České televize nerozjela ze strany diváků, ale od akademiků a novinářů. Socioložka Stardance tmelí rodiny je pornografií pohody. Stardance je pornografie pohody? Co je to vůbec za výraz? Protože já jsem zhané. U nás pornografie pohody znamená pornografie pouštěná v období před žněmi. Ale dobře, rád si to nechám vysvětlit. Je to naprosto konzervativní, maloměšťácký pořad, který uspokojuje potřebu pozitivity tím, že vytváří iluzi luxusu, atraktivity, blištivého světa, který ale popírá řadu věcí a otázek. Snaha o dojem pozitivity, noblesy a elegance je tak úporná, že tím podle mě vzniká až pornografie pohody. Jo tak, víceméně jde o to, že Stardance umožňuje lidem sledovat iluzi toho, že všechno funguje. Všichni se mají rádi a každý se pořád jenom směje. Stardance je v podstatě takový simulátor vítězství trikolory. Je to prostě něco jako kdyby byl Globus televizní pořad. Ale stejně je to zvláštní označovat za pornografii něco, v čem je Genia nebo Richard Krajčo. I když, jak tak nad tím uvažuju, tak pornografie pohody by klidně mohl být název příštího hitu kapely Krištof. Mně ale celkově přijde, že se v poslední době ty jednoduché rodinné soutěže berou celkem dost vážně. A to jak zvenčí, tak sebe sami. Třeba Masterchef, to už je v podstatě spirituální záležitost. Bez Wim Hofovy metody by nebylo vítězství v Masterchefovi. Změnilo mi to život. Objevil jsem vědomé vaření, říká Albrecht. Hele, já nebudu lhát, v životě jsem neviděl jedinou epizodu toho pořadu. Ale pokud vím, tak tam jde o vaření, ne? A já nechci kritizovat lidi, kteří vaří. Je absolutně fantastický, když to někdo umí, ale
není to trénink do speciálních jednotek. Já nevím, úplně bych asi nedělal z primitivní televizní soutěže zážitek mezi životem a smrtí, když je hlavní cenou vlastní bageta. To je jako kdybyste koukali na finále drtivé porážky, teď se před kamerou objeví frajer a začne mektat něco ve stylu: kdybych nestrávil 3 dny meditací v klášteře a neoddal se 5letému celibátu, tak bych nikdy nemohl přejít přes obří koule. Ale dobře, bavíme se o televizních soutěžích seriózně, tak pojďme na to. Protože já té kritice vlastně rozumím. Ano, je to soutěž, která se snaží o ten největší mainstream, který je vůbec možný. Což si myslí i letošní vítězka. Ten tanec je tak hrozně hezká věc, že podle mě jako skoro nejde ani, aby lidi kolem toho byli nějaký jako zlí. Hrozně hezká myšlenka, tak ji ověříme. Protože třeba letos dostával celkem brutální čočku kuchař Josef Maršálek, a to konkrétně za to, že prý postoupil až moc daleko, i když v tanci měl mezery. To reálně stačilo na to, aby mu za to lidi nakládali. Ale on ani nic neudělal. Ale Češi prostě chtějí tu soutěž přesně takovou, jakou ji chtějí mít. A to je ten důvod, proč to ani trochu nevybočuje. A já to asi nemůžu nikomu upírat. Já se na to dívám taky. Viděl jsem každou řadu Stardance a hlavní důvod není, že bych až tak miloval Jive a Terezu Kostkovou. Ale že chci aspoň v sobotu večer zapomenout, že z Gazy je měsíční krajina. A jako jasně, můžeme uspořádat sraz celebrit, kde budou mluvit jenom o tom, jak strašný ten svět je. Ale od toho už máme Twitter. Ale to není jediná věc, která je podle některých na Stardance problematická. A téhle si kromě sociologů všiml třeba i Respekt. V italské i rakouské verzi Stardance už tančil stejnopohlavní mužský pár, v britské loni tanečnice s dwarfismem a kolem show se v médiích debatovalo o genderu, sexualitě a handicapech. V opatrné české verzi se zatím objevily provokativní dvojice, starší žena a mladší muž, romský herec. Jednu sezónu vyhrál otevřeně gay herec Jan Cina, to je ale maximum. OK, zase, bylo by strašně jednoduchý teď říct, že je to úplná kravina, proč to vůbec řešíme. Ale já nemám nic lepšího na práci, aby očividně taky ne, tak se o tom pobavme. Z čistě faktického hlediska. Ano, je pravda, že v české verzi asi nejvíc vyčnívala Anna Polívková, protože se jmenuje jako jídlo. A v zahraničí se objevují jak lidé s různými sexualitami, tak třeba s dwarfismem. A v Česku to na nic takového nevypadá ani zdaleka. A hlavní důvod jsou podle mě prachy a pověst. Protože co je hlavní cíl veřejnoprávní televize v České republice? Přesně tak, vydělávat škváru. A ten současný formát prostě velmi dobře funguje, takže ho nemají důvod měnit. A druhá věc. Já vidím, co tam Marek Eben předvádí s 10 heterosexuálními bílými páry. Vážně nechci vidět, co by se stalo, kdyby tam tančil třeba Jemi. No tak co Jemi? Je mi trochu líto, že jste zvolili hudbu ze Zelené míle. No to mi na vás přišlo trochu temné. A ještě se chci zeptat, není divný spát s chlapama? Ne všichni si ale samozřejmě myslí, že Stardance je zastaralý pořad, který ignoruje všechny menšiny a odlišnosti. Největší argument pro to, že Stardance je progresivní pořad, bývá o tom, že součástí každé řady je tradiční charitativní večer s handicapovanými partnery. Ale tohle je prý taky blbě. Nepůsobí jako běžní účastníci. Stardance upozorňuje, že jsou to ti druzí jiní než ostatní. I tím, že v tomhle kole nikdo ze soutěžících nevypadává, ukazují, že jsou křehcí. Mají to ve srovnání s námi už tak dost těžké a musíme s nimi zacházet v rukavičkách. Ale oni to mají ve srovnání s námi těžší. Sorry, ale tohle mi přijde už celkem drsný. Ty tam do poloviny soutěže pošleš mezi zkušené páry vozíčkáře, kteří jsou tam poprvé, tanec skončí a Zdeněk Chlopčík řekne: hele dobrý, ale u té rumby to chtělo o hodně víc elánu, takže mazej domů ty šašku. Takže abych to nějak uzavřel. Ano, televizní zábava, včetně Stardance, je v Česku už 20 let v podstatě stejně odvážná a ano, v zahraničí jsou často dál a nikomu se nic nestane, když se o tom všem budeme aspoň bavit. Ale na druhou stranu nebudu nikomu vyčítat, kdy se mu tenhle konkrétní pořad líbí i teď. Navíc Česká televize přece není jediný kanál, který existuje. A na jiných stanicích existují pořady, kde ani jeden soutěžící nespadá do kategorie normální osoba.
Tak prosím, je tam dwarfismus, dělá to tam každý s každým, včetně vlastní sestry, a postižení jsou tam úplně všichni. A to docela vážně. Takže hezké svátky a pojďme to zakončit nějak trochu vtipně. Pokládám, že to je poprvé v životě, co máš na sobě takovouhle košili, že? No. No to bych musel hrát někde nějakýho homosexuála, ale... No. Myslím si... Nevím, co bych si úplně počal. Jestli mám říct, že máš pravdu nebo nemáš pravdu, protože teď je to tak nebezpečný. Jako v každém případě bych si kvůli takovému malému rozhovoru nerad zničil kariéru, takže... Víte co? Beru zpátky. Spalte to i s celým tím sálem. Teď je tady ještě oblíbená rubrika Komentárium, kde nám můžete nadávat, posílat dotazy, stížnosti, vlastně úplně cokoliv. Takže se pojďme podívat, co jste nám poslali dneska. Zelíčko DJ, to je fantastický jméno. Tenhle rok nebyl až zas tak na hovno, aspoň sem nechcíp. To je super, fandíme ti a jsem si naprosto jistý, že příští rok to bude naprosto stejný. Řízek super salámy, tady má úplně každý na tomhletom kanále nějaký jídelní jméno. Luďku, co budeš žrát na Štědrý den? Rybu, řízek, klobásu, nic. A Martin Veselý 4795 dodává chleba od tajných chlebodárců. No, já si myslím, vzhledem k tomu, že Luděk má covid, tak je to v podstatě úplně jedno, co si dá. On může jako reálně žrát třeba hlínu jako každý Vánoce a stejně mu to bude chutnat jako vánoční kapr. Takže můj tip by byl něco jako hlína. Petr Pešák 340. Luděk Staněk do Senátu. To mi připadá jako blbej nápad v 99 ze 100 variant. Jediná možnost je, kdyby vlastně tu senátorskou pozici přestala být schopná vykonávat Zvěrtek Hamplová. Takže místo ní by tam byl Luděk, to by byl upgrade, ale jak by ho radši držel za tímhletím stolem. A to už je fakt všechno. Mějte se krásně a samozřejmě odebírejte nás, sledujte nás všude, kde můžete. A děkujeme.